Ahoj, tady Zuzka z Drive Show. Dneska se nacházíme v Šileřovicích, kde navštívíme Honzu Haladeje, což je momentální český zástupce, který závodí v simracingu za tým Aston Martin Aramco. Tak jo, pojďme ho společně navštívit. Honzi, ahoj. Ahoj, těší mě. Jsem moc ráda, že si nás vlastně pozval k sobě domů, abys nám ukázal tak trošku i zázemí, kde trénuješ. A ráda bych se tě zeptala na pár otázek. Takže my jsme se už bavili off camera, ale aby to věděli i hlavně naši diváci, jak probíhala ta tvoje příprava a cesta do Aramca, do Aston Martinu? No tak všechno to začalo v roce 2020, když byl covid. A jsme s mojím kámošem, s Vojtou Dvořákem začali jezdit ligy a mezinárodní, jako samozřejmě byli tam pomalejší jezdci, ale zjistil jsem, že jsem v tom docela dobrý. Oproti Vojtovi, toho jsem vždycky porážel, takže to bylo fajn. Ale za tu dobu, vlastně ty 2-3 roky jsem trénoval a posouval se v těch ligách a zlom přišel v roce 2023, když jsem se dal dohromady s Tomášem Engem, vlastně díky němu, ten mě podporoval jak materiálně, tak mi dávali rady, jak jezdit nebo jak to v hlavě zvládat. A tehdy jsem měl Challenger Series, což byla juniorská série F1 eSports tehdy, a kde jsem z 6 závodů zajel 2 pódy a skončil celkově 7, takže to byl docela úspěch. No a tehdy si mě našel Aston Martin vlastně, když jsem jim začal dělat vývojového jezdce. Což je v podstatě takový člověk, který je v zázemí, dělá setupy do mokra, do sucha, a strategie řeší a tak. No a to byly poslední 2 roky, vlastně jsem byl u nich, společně jsem s Tomášem ještě spolupracoval, odjeli jsme vlastně reálný závod v Mostě, to bylo super. No a tento rok si mě Aston Martin vybral jako hlavního jezdce a dal mi šanci, i díky mojim výsledkům na trati. No a teď jsme tady. Já myslím, že to zázemí nebo celkově ten proces teda je hodně odlišný od toho, vlastně, co spousta lidí zná, protože většina virtuálních závodníků simracerů musí projít těžkýma kvalifikacemi, aby se dostala do F1 eSport, což byli vlastně i tví čeští předchůdci Michal Šmídl a Martin Štefánko, kteří museli projít mezi tisíci dalšími adepty a nakonec tenkrát závodili za Haas. Každopádně, když jsi poprvé přijel, nebo když jsi poprvé ocitl na tom závodě a uvědomil jsi, že tyjo, tak teď jsme tady, jak to probíhalo, jaký jsi měl emoce a jak vlastně probíhala celkově tady ten první závodní víkend za Aston Martin? Popiš nám ten zážitek. No tak první závod jel v Birminghamu a jel se v aréně i s diváky, což si myslím, že pro mě byla výhoda, protože v ten moment to bylo pro nás všechny nové. Jo. Oni ostatní jeli vždycky ve studiu, jeli sice na lance všichni spolu, ale jeli ve studiu. V tom studiu je strašně ticho a máš takový tam klid na to ježdění, ale v té aréně prostě slyšíte ty diváky, slyšíte i ty komentátory, na což nikdo nebyl zvyklý, takže to byla pro mě vlastně výhoda. No ale my se vlastně na tohleto prostředí připravujeme už dopředu i v rámci tréninku, co máme s mentálními kouči, mi radili a vlastně jak si pomoct. Já obecně s tou mentalitou si myslím, že jsem na tom docela dobře, jako já jsem vůbec neměl nervy v tom prvním závodě, což bylo docela zajímavé. Ono to možná bylo i tím, že bylo mokro, což taky pomáhá, protože tam taky všichni jsou méně připraveni na mokro než na suché podmínky. Ale atmosféra to byla super určitě. Dojel jsem na bodech první závod, což byl jako mega úspěch za mě. Sice ten výkon samotný nebyl úplně nejlepší, ale díky štěstí, penalizaci ostatním jsem dojel 9. No a uvidíme. Teďka zase o druhý event nebyl tak slavný jako ten první, ale uvidíme. Doufám, že do dalších eventů se budu čím dál tím víc zlepšovat. No, já tomu věřím. Člověk nabíde těch zkušeností závodních a myslím si, že se postupně asi adaptuješ i na tu atmosféru. Každopádně já jsem si všimla, že vy jste v tom závodním týmu, který je prezentuje Aston Martin, vy jste 3. Je tam ještě Ruben a je tam Duncan. Tak jenom mi řekni, jak to probíhá, jestli se nějak střídáte v rámci těch jednotlivých závodů, protože viděla jsem, že někde jezdíš ty a někde jezdí vlastně ta druhá dvojice. Tak jak to vlastně probíhá? No, výběr probíhá tak. Strategie dopředu je daná, že Ruben vlastně jede většinu těch závodů, možná pojede úplně všechny, tím, že je minimálně v tréninku nejrychlejší z nás, tak to dává samozřejmě největší smysl i pro tým. No a potom o tom druhém místě se rozhoduje mezi mnou a Duncanem. Většinou to je o tom, kdo
jakou má rád trať. Jo, pro mě zatím teda v tom kalendáři nebyly úplně oblíbené tratě, ale to se změní, teďka 3. a 4. event by měly být lepší. A potom je to vlastně jenom o tom, jak jsme rychlí v tréninku. Naši inženýři mají i k dispozici telemetrii, všechny tyhle ty nástroje, které jim pomáhají vlastně zjistit, kdo z nás je rychlejší, kdo je na tom lépe. A navíc Duncan má více zkušeností než já, takže tomu taky přidává. Já jsem zase méně pod tlakem, protože můžu trénovat na jednu trať celou dobu, místo toho, abych trénoval 2 nebo 3. To znamená, ten čas můžu opravdu všechen věnovat té jedné trati, s tím, že ještě studuju, takže já dodělám bakalářku po večerech v továrně. Ale strategie je taková, no, já teďka doufám, že naberu ty zkušenosti, odjedu 4-5 závodů během sezóny a příští rok to snad rozjedeme ve větším. Paráda, no tomu věřím. A kolik vám ještě zbývá závodů do konce? Zbývá 6 závodů, to jsou vlastně ty 2 eventy. Ten 3. event, který pojedeme teďka, tak to je Spa, Zandvoort a Circuit of the Americas, Kouta. A potom je Brazílie, Mexiko a Abu Dhabi. A tam si myslím, že budu mít největší šanci asi se ukázat, protože všechny ty 3 tratě mám rád. Ale uvidíme opět, třeba budu pomalý a nezajedu si. Bez ohledu na to, jak ta sezóna pro tebe teďka dopadne, je to s Astonem dlouhodobá spolupráce? Víš, teďka už je třeba příští rok nebo za 2 roky pojedete znovu, nebo že se ti otevřou možnosti třeba někam jinam, nebo i do toho reálného závodění? No tak tím, že nemám moc těch závodů odjetých, zatím tak nepočítám s tím, že by mě kontaktoval jiný tým nebo tak. A já si vždycky vážím spíš dlouhodobé spolupráce, než abych přeskakoval mezi týmy. U Astonu už jsem teďka vlastně 3. nebo 4. rokem, myslím. Takže já doufám, že v tomhle tom budeme společně pokračovat. Mně se tam líbí v tom týmu ta továrna a tak je super. Myslím si, že jako tým fungujeme dobře, máme dobrou chemii. Takže tak, jako za mě, já doufám, že zůstanu u Astonu co nejdýl a uvidíme, jak se to vyvine. To budeme ti držet palce. A pokud se odseparujeme od toho virtuálního závodění, co rád děláš vlastně v tom reálném životě, v tom reálném světě, mě zajímá. Já si myslím, že balancovat takhle ten e-sport a reálný život je jako důležité, protože spousta lidí, jako jsem já, tak oni jenom fakt jezdí a nechodí ven, což jako není úplně ideální samozřejmě. Já se věnuju více věcem, kromě školy, studuji ekonomickou fakultu, tak hraju rád golf. Máme ho i tady na vesnici v Šileřovicích. Vlastně tam i pracuju přes léto, takže ke golfu mám hodně blízko. Ale mimo to, potom ještě jezdím na motokáry, ne jezdit, ale zatím se zaučuju jako sportovní komisař na Moravském poháru, takže to je fajn a takhle aspoň si trošičku propojím ten reálný svět s tím simracingovým. A jezdíš na motokárách? Ne, jenom jako rentály samozřejmě zajedu si občas na půjčovnu, ale takhle velkou motokáru minimálně zatím v plánu nemám. Samozřejmě rád bych si ji vyzkoušel. Ti dozdravím Pavla Kubače, doufám, že mě posadí na motokáru. a uvidíme, no. Já doufám, že si zajedu někdy na motokáře i třeba závod, nebo i ve velkém autě. Už jsem měl tu možnost i v tom Mostě vlastně před 2 lety s Tomášem Engem. Takže uvidíme, no. Doufám, že ta příležitost přijde někdy. A co to bylo? To byla ta Sigma? Jo, to byla Sigma, ano. Sigma Motors 6hodinovka Le Most. Paráda. No a pokud bys si měl vybrat usednout do nějakého závodního vozu, který tě tak nejvíc láká, tak co by to bylo? A na jakým okruhu? Kdyby fakt jako někdo řekl, hele, je tady tato možnost, vyber si bez ohledu na auto, na okruh, splníme. Tak to se musím zamyslet. A já jsem teda na moc tratích osobně nebyl, já jsem byl vlastně v Česku, samozřejmě v Brně, v Mostě jsem byl. Klidně i mimo Česko. No ano, byl jsem i na Red Bull Ringu, vlastně jak na Formuli 1 se dívat, tak i vlastně jsme tam byli jako na návštěvu. Ale kromě toho jsem moc i okruh nenavštívil, takže jako nemám, ještě vlastně na Silverstonu jsem byl, tam pracuju, že jo. No. Ale samozřejmě... To nejdůležitější, mi se napomněl. Ano. Myslím si, že zajímavé by bylo jedna Nordschleife určitě. Je to, říkal jsem tomu zelené peklo. Vlastně když jsem se bavil s Tomášem, tak říkal, že to je jako nejlepší trať i pro něho. A třeba i to Spa by mohlo být fajn, jako projet si Oruž, jako jednu z nejlegendárnějších zatáček, co kde je. Ale v jakém autě by to bylo?
jakože samozřejmě... Nějaká GT3? Obvious answer je jako jasná odpověď je Formule 1, ale v ten moment já bych to auto nejspíš ani nenastartoval, jo, na to, že bych se s ním rozjel a udržet ty Gčka, to nevím, jak by vyšlo. To znamená nejspíš s něčím menším. Jako asi by to byl monopost, nebyla by to GT3, takže s nějakou Formuli 4, Formuli 3 bych si jako zajel. A jestli bych si pak zvykl, tak samozřejmě s nějakým rychlejším autem, ale a spíš by to byla teda Formule, než jako nějaké velké auto. No. Takže se spíš takhle jako přízemní, otevřený, Ano. jo, rozumím. To jsou super ambice, tak třeba k tomu někdy dojde. Doufám. Tak, ještě mě zajímá, pohybuješ se na Silverstoneu, v týmu Aston Martin, potkal jsi nějaké závodní jezdce, piloty? Potkal jsem hodně pilotů, ať už rezervních nebo těch hlavních a vlastně Fernanda to jsem potkával občas v zimě, když vlastně měli přípravu. A jakože nemluvil jsem s ním, on vždycky s někým se bavil nebo byl na telefonu, takže jsem ho nechtěl rušit. Pro největší zážitek to byl pro Rubena, protože on je Španěl, pro ně to je jako hrdina úplný, takže Ruben to jako prožíval hodně. A kromě toho Lance, tak toho potkal mi teďka vlastně, jak byla pauza, tak jsme tam byli, byla pauza, jak se zrušila vlastně Saudská Arábie a Bahrajn, tak Lance jsem potkal normálně v kantýně a tak, jako, takže oni tam s tí jezdci jsou. A měli jsme natáčení vlastně s Pedrem Del Rosso, s Jessicou Hawkins a s Jackem Crawfordem, takže se všema, jako s těma jsem se i takhle bavil. Super. S Jackem máme hodně blízko, protože on se taky tomu simracingu věnuje. A vlastně nás byli navštívit ten minulý event, takže tam byl s náma přímo, to bylo jako super zážitek a on je hlavně úplně normální kluk, on je v našem věku, takže my si jako fakt rozumíme v tomhletom, takže to je fajn. No a kromě toho jako vidím tam třeba Adriana Neweyho velice často, který taky s náma jako obědvá v té kantýně, takže je fajn vidět ty lidi, které jsem viděl dosud v televizi, vidět i v reálu a třeba silný zážitek mám a vlastně Aston má prosklené kanceláře, takže jde vidět jakoby skrz celou tu továrnu v horním patře. A přes 5 prosklených zdí je Adrian Newey, tam sedí a on si maloval výkres zrovna na tom autě, jo. Takže to bylo takové jako fakt pěkné to vidět. A doufám, že navrhoval už teda nějaké nové auto, protože zatím to není nic moc. Ano. Ale věřím tomu, že Aston se zlepší, takže uvidíme. Určitě. A plánuješ nějaký závod? Reálné Formule 1 letos? Podívat se někam? Zatím v plánu nemám. Občas ti sports jezdci byli pozváni třeba na Silverstone jako přímo do top roku, takže třeba se ta možnost naskytne a minimálně se pojedu podívat na Goodwood Festival v Británii. Wow, tak to bude zážitek teda. Takže to doufám, že jako bude fajn, ale uvidíme jinak. No. Paráda. Napadá mě ještě možná jedna z posledních otázek. Co by si doporučil začínajícím mladým simracerům, kteří by to třeba chtěli dotáhnout tak daleko jako ty, na co se třeba připravit, nebo jak trénovat, nebo určitě je to hodně i o kontaktech a o té píli a výdrži, tak co bys jim doporučil? Pro mě, co mě vždycky fungovalo, zní to jako docela blbě a velice jednoduše, ale je to prostě jenom jezdit do kolečka. Já jsem v podstatě s každým kolem se člověk o tu tisícinku zlepší. Takže za mě jako trénovat takhle a potom samozřejmě trošičku sociální sítě a já jsem třeba musel používat hodně Twitter, kde ta jako komunita je takhle jako aktivní, dejme tomu. A tam si mě vlastně našli ty amatérské týmy vlastně, díky tomu, že jsem třeba postnul tvoje rychlé kolo, oni zjistili, že ten týpek je docela dobrý, tak mě napsali. No a co ještě, jako kromě toho jezdit, koukat se třeba na jiná videa na YouTube si myslím, že může dost pomoct. Nějaké hotlapy tam lidi jako docela pěkně vysvětlujou. Naučit se anglicky, takže ve škole dávejte pozor. v angličtině určitě, to je důležité. No a kromě toho, to je asi tak všechno za mě. No. Dává to smysl. Hodně čerpat, hodně komunikovat a trénovat. Hlavně nic není zadarmo. Přesně tak. Jaké jsou tvé predikce vlastně na tu vaši závodní sezónu? Jak si myslíš, že dopadnete v rámci šampionátu? No tak po druhém eventu to vypadá docela bledě s náma, vzhledem k tomu, že jsme poslední. Ale myslím si, že rychlost, kterou jsme ukázali v tréninku, jako byla dobrá. Byla dostatečně dobrá na to, abychom bojovali konzistentně o top 10 všichni jezdci. Takže to je jenom o tomto kolo tam poskládat. Já si myslím teda po tom blbém startu už jako nemůžu počítat třeba s tou 5,
ale myslím si, že třeba 7, 6 bychom ještě klidně mohli skončit, pokud se všechno povede. No, samozřejmě dáme tomu všechno, ale uvidíme. No. Budeme držet palce. Děkuji. A samozřejmě Honzovi pomůžete, když ho budete sledovat. A budete sledovat i závody, který závodím. A to je stále 6, 7 nebo 8 závodů do konce? 6 závodů. 6 závodů do konce, takže určitě stále se na co dívat. Ještě mi napadá poslední. Jelikož drive show je o emocích, jak já říkám, drive show jsou emoce, zvoní benzínu, napadá mě, jaký máš nejemotivnější nebo takový nejsilnější zážitek, ať už co se týče tvé závodní kariéry, anebo třeba jenom, nevím, když jsi byl jako, malej kluk někde poprvé u auta, tak co je takový to, že si vzpomeneš, že to je opravdu jako silný zážitek spojený s automobilismem nebo s motorsportem. Tak pro mě jako teďka, co mám nejnovější, nebo dejme tomu, co není tak dávno, tak to je určitě ta Sigma v tom Mostě, kdy mě vlastně posadili do auta a jel jsem závod. To bylo jako pro mě neskutečný zážitek určitě. Ale z dětství takhle, no, jako já mám vždycky, moje dětství je spojené jako se závodníma hrama. Need for Speed Underground 2, takže to je jako to, když si zapnu babičky na starém počítači, tak to je pro mě taky jako nostalgie, ale s motorsportem. No já jsem k němu měl vždycky blízko, vlastně tehdy ještě, když existoval Sportpis, tak jsem třeba sledoval NASCAR kdysi, nebo taky Formule, já jsem vždycky fanoušek Sebastiana Vettela. Ježiš, já taky. Takže to si rozumíme. To si už pamatuju jenom pamětníci, to ty nový generace, co fandí Landovi a Piastrimu a Kimimu, neví. Takže jako asi takhle, no. Jako nemám, jako, že k nějakému autu ještě milu Rychlá zběsile teda. Aha, to jsme vyrůstali. To je taky pro mě nostalgický film, ale kromě toho asi, jako, že bych měl nějaký extra zážitek z dětství, to bych asi neřekl. No. Tak ono hlavně ten zážitek ještě může jako nastat nějaký. No to doufám, že přijde ještě ten zážitek. Jo. Pro mě je to, když jsem poprvé seděla v závodním autě. To mě bylo asi 12 let a seděla jsem v M3 Bavoráku závodním ve specifikaci do závodu do vrchu a jo, tam jsem prostě věděla, že to je prostě to ke mně patří. To jsem jako pečená, vařená, od té doby se mě to tak nějak drží. Super. Tak jo, Honzi, moc krát děkuju, že jsi nám vlastně ukázal, jak probíhají tvoje tréninky. Bylo to super si s tebou popovídat a já budu samozřejmě apelovat na to, ať Honzu podporujete, ať ho sledujete a hlavně ať mu fandíte, protože ta jeho cesta u Aston Martinu bude určitě ještě zajímavá. Tak jo, děkuju. Já děkuju moc za pozvání. Já taky děkuju. Paráda.